Český rozhlas s pomocí umělé inteligence namluvil paměti Karla Gotta. Zdůrazňuji, že vydávám moje vzpomínky. Někteří aktéři z mé knihy mohou tvrdit, že to přece bylo jinak. Já si to pamatuji takto, po svém. Umělá inteligence takhle načetla část Gottovy autobiografie, jejíhož vydání už se umělec nedožil. Počin založený na takzvané hlasové syntéze vyvolal širokou debatu. Zatímco jedni nadšeně vítají, jaké jsou možnosti nových technologií, druzí vyjadřují obavy. Převažují přínosy nebo rizika? Pro a proti Lukáše Matošky. Našimi hosty tady ve Studiu Plusu jsou právnička působící v Centru Karla Čapka pro studium hodnot ve vědě a technice Linda Kolaříková. Dobrý den. A redaktor pro vědu a techniku z deníku N Petr Koupský. Dobrý den i vám. Dobrý den. Ta úvodní otázka je stejná pro oba, poprosím o stručné odpovědi, pak bude prostor všechno rozebrat do detailu. Pane Koupský, vítáte, že se s pomocí umělé inteligence vytvořil hlas Karla Gotta? Ano, připadá mi to jako velice dobrá věc. Děkuju za stručnou odpověď. Vy, paní Kolaříková? Já si nemůžu pomoct, ale jako právnička mám tendenci v těchto případech vidět i ta rizika, takže já spíš zastávám negativní stanovisko, respektive možná neutrální s nějakými výtkami. Řekněme. Vaše pozice jsou jasné. Děkuju vám za jejich vyjasnění. Tak paní Kolaříková, je potřeba říct, že Český rozhlas si stanovil určitá pravidla, například, že umělá inteligence nenamluví nic, co by nevytvořil ten daný člověk sám ještě za svého života. Nestačí vám tohle jako záruka? Je to tak, já jsem si ta pravidla procházela a musím zdůraznit, že především kvituji to, že vůbec k ním rozhlas přistoupil, že to byl jeden z prvních kroků, předpokládám, když jste se rozhodli ten projekt realizovat. Takže v tomhle konkrétním případě a určitě projekt naplnil všechny ty předpoklady těch pravidel, tak je to v pořádku. Konec konců, pokud se budeme bavit čistě o právní otázce, tak tam je to taky jistě v pořádku. I mám pocit, že to bylo dohodnuto s dědici podle těch pravidel, respektive pozůstalými. Já spíš mám výhrady obecně k té technologii a k jim případným konsekvencím jako takovým, než k tomuhle konkrétnímu. I k těmto vašim výhradám se určitě v průběhu dnešního pořadu dostaneme. Obracím se na vás, pane Koupský. Není přece jenom trošku potíž v tom, že si nikdy nemůžeme být jistí, jestli by ten daný člověk, kterého po smrti takto oživujeme, jako se to stalo vlastně v případě Karla Gotta, s tím souhlasil, aby se takto nakládalo s jeho hlasem? To nemůžeme. Nemůžeme si být jistí, jestli by spisovatelé souhlasili s konkrétní reedicí svého díla. Nemůžeme si být jistí v podstatě vůbec ničím, co děláme s dílem a s výkladem osobnosti lidí, Promiňte, není to u toho hlasu přece jenom osobnější, než v případě textu, když jste zmínil reedice děl? Je to nové. Je to nové, tím pádem je to ještě nezvyklé, takže to může vypadat jako překročení nějaké hranice. Já tam ostrou hranici nevidím, myslím si, že je to souvislá škála možností, o které tady mluvíme. S tím jste souhlasila, paní Kolaříková, že se nejedná o něco úplně nového, že nějakým způsobem jsou znovu vydávána a přitom třeba upravována stará, třeba i klasická díla, a že v tomto případě se k tomu jenom využívá nová technologie a oživí se i ten hlas? Ano, s tím se dá souhlasit. Konec konců to, že se budou namlouvat, řekněme, texty, jenom který dotyčný vytvořil, sám napsal, tak taky jedno z těch pravidel, které jste si proto stanovili, což právě je za mě skvělé. Pro mě naopak ten hlas načítající dílo, které někdo sepsal, tak ještě není, možná bych to, kdybych to měla dát na škále, tak bych řekla, že nějaká reedice díla, pak tady to namluvení, řekněme, ale ono to výhledově může jít dál i k dokončování děl, která vlastně dokončena nebyla, zpěváků a podobně. Což není něco, čeho by se Český rozhlas dopustil. Tak to samozřejmě ne. Jak řečeno, ne. Je to něco, a sama jste to připustila, co Karel Gott ještě za svého života stihnul dokončit. Tak. Takže tam problém není. Tam si myslím, že ta možnost toho, že by se to vydalo směrem,
kterým on nezamýšlel, tak je poměrně minimalizována. Dobře, a kde byste tedy ten problém viděla potenciálně, pokud přejdeme na určitou úroveň obecnosti a nebudeme mluvit už jenom o tom, čeho se, když to tak řeknu, dopustil Český rozhlas? Jasně, pokud opustíme tenhle konkrétní případ, tak právě se spekuluje o dokončování děl literárních nebo hudebních, která vlastně byla v nějakém stádiu vývoje teprv, což často u umělců jako bývá tak, že do poslední chvíle nevíte, jestli bude souhlasit s tím. Mohou to dílo i nahrát třeba audio nahrávkou a pak se rozhodnou, že tu píseň třeba nebo skladbu nikdy nevydají. A nebo v případě těch literárních děl, tam zase pokud ta umělá inteligence má to dílo nějakým způsobem dokončit, tak už zase se můžeme dostat do situací, kdy to překročí vlastně ten záměr toho autora. Možná tady jeden takový příklad z poslední doby, když půjdeme do zahraničí, máme. Paul McCartney nedávno oznámil, že s pomocí umělé inteligence dokončil nenahranou písničku od Beatles, a to i s hlasem zemřelého Johna Lennona. To je podle vás v pořádku, pane Koupský? Není tohle už za hranou, protože se jedná o dokončení díla? Paul McCartney trošku mlžil okolo toho, jak velký podíl té umělé inteligence v tomhle případě byl. Já jsem to pochopil, a možná to nechápu správně, že ta píseň byla v podstatě hotová, že ji trochu remixovali a že tam není nic, co by ta umělá inteligence vytvořila takového, co tam ještě nebylo. Možná, že to není pravda. On nám to, McCartney, jasně neřekl, a vzhledem k tomu, že se s tou písní spekuluje jako s horkým kandidátem na cenu Grammy a že ta zase už řekla, že nemůže být udělena v případě, že tvůrcem prokazatelně není člověk, tak okolo toho bude asi ještě hodně tahanic. Ale podívejte, žijeme v době remixů, žijeme v době klipové kultury, žijeme v době koláží. Tohle je naprosto běžná součást kultury i bez umělé inteligence. Už mnoho let je to součást kulturního prostředí, ve kterém se pohybujeme. Já si myslím, že ta umělá inteligence k tomu nepřidává nic zásadně nového. Je to další šikovný nástroj, jako když si koupíte lepší počítač, ale nic víc to není. Souhlasila byste, paní Kolaříková, že umělá inteligence nemění úplně všechno, ale spíš navazuje na něco, co už tady bylo. Pan Koupský zmiňoval remixy, koláže, to je něco, s čím se běžně setkáváme v kultuře stovky let? Je to tak, já s tímhle můžu jenom souhlasit. Ono už právně i eticky vlastně ta oblast zásahů, takovýchto zásahů do těch autorských děl, ať jsou to remixy, nějaké samply použité v písních, tak to je taková, řekněme, šedá zóna nebo široká škála toho, kam až můžete zajít a jak to případně soud, nebo v první chvíli samozřejmě ten dotčený původní autor bude vnímat. Tak. A v který moment to z vašeho pohledu může začít být problematické s tou umělou inteligencí a dokončováním děl? Tam se to asi neliší od toho, co se děje už nyní, tak já si myslím, že ve chvíli, kdy to ten původní autor vnímá jako nějaké parazitování a je to jenom vlastně něco, co neposouvá úplně nutně to dílo, nebude to jenom jako inspirace, jenom to vlastně parazituje na osobě pověsti toho původního autora. Ono u té umělé inteligence pak tam může i záležet samozřejmě na tom, jak se to komunikuje. Což je další věc, kterou moc vítám u vašeho konkrétního projektu, že tam hned v úvodu je vždycky řečeno tady u projektu a upozorněno na to, přesně tak. Pane Koupský, vy si ale vůbec nedovedete představit takovou situaci, kdy už by se nějaké to konkrétní dílo, pokud se poupraví s pomocí umělé inteligence, prostě zneužívalo? Ale dovedu, samozřejmě, že dovedu. Zneužít se dá úplně všechno. Každá technologie, kterou kdy lidi vymysleli, je zneužitelná a skoro každá taky už někdy zneužita byla. S tím se bohužel asi nedá nic dělat, když bychom se snažili vystříhat se úplně všeho, co je potenciálně zneužitelné, tak nebudeme prostě mít nic. Ale nezní ta otázka, že umělá inteligence v tom to přináší netušené možnosti a
tedy i netušené způsoby zneužití velice věrohodné? Je to pravda. Netušené v plném smyslu toho slova. My jsme na samém začátku využívání umělé inteligence tímhle způsobem a vůbec ještě nevíme, kam až se to dá dotáhnout. Ta problematika toho, čemu se říká deepfake, to znamená vytvořit napodobeninu hlasem, obrazem, obojím nějaké konkrétní osoby tak kvalitní, že nebude k rozeznání od záznamu reality. To už tady je nějakou dobu a umělá inteligence je dokonalejším nástrojem než cokoliv dřív pro vytváření takových věcí. To se bude dít. Ale jaká je k tomu alternativa? Stopneme ten technický pokrok kvůli tomu, že se dá použít i tímhle způsobem? Vy byste byla pro nějakou stopku? Taky se ozývají takové hlasy, paní Kolaříková, zastavme na čas rozvoj té nejvyvinutější umělé inteligence, než si nastavíme dostatečná pravidla pro její fungování a používání. Já bych určitě nebyla tak radikální, abych dávala přísnou stopku. Já jenom vnímám nebo vítala bych tady nějakou, řekněme, jednak regulaci, ale nemusí to být nutně jenom právní úprava a dané limity, ale zároveň, pokud se bavíme třeba o těch deepfakes, tak tam si myslím, že je nezbytná, a to už je spíše nějaká sociologická otázka, i edukace. Já se bojím, že nám prostě i se stárnutím populace, takže nám bude nabývat množství lidí, kteří prostě nejsou připraveni na to, nemají to, co má třeba moje okolí, řekněme, že jakmile my vidíme dneska nějaké video, čteme nějaký text, slyšíme ten hlas, tak nám automaticky celkem naskočí, že to nemusí být realita, že je s tím nějakým způsobem manipulováno. A bohužel jsou lidé, kteří tohle nemají a není to tak jednoduché, že si někde přečtou, poslechnou si jedno varování, ale nejsou třeba schopni to automaticky aplikovat na jinou situaci a to pak nahrává těm podvodům samozřejmě, takže si myslím, že to musí jít v ruku v ruce s nějakým vzděláváním. Hosty dnešního Pro a proti jsou právnička působící v Centru Karla Čapka pro studium hodnot ve vědě a technice Linda Kolaříková a taky redaktor pro vědu a techniku z deníku N Petr Koupský. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Tak mohlo by se zdát, že tady jako moderátor Českého rozhlasu reprezentuju právě tuto instituci. Mě to ale nedá, abych na chviličku Českému rozhlasu přece jenom neudělal ďáblova advokáta. Nemělo se, pane Koupský, s tím vytvářením hlasu Karla Gotta s pomocí umělé inteligence počkat přinejmenším do doby, než budeme jako společnost víceméně domluveni na to, jak s takovými úkazy zacházet? To byste asi museli čekat hodně dlouho. Já si myslím, že to bude trvat několik let, než se vůbec ustálí nějaký převažující společenský názor, který až potom bude možné kodifikovat právní podobou anebo vytvořit nějaké morální normy, které z něj vycházejí, protože v tuhle chvíli je v tom zmatek. Já myslím, že to Český rozhlas udělal naprosto dobře, využil technologii, využil ji na něčem velice viditelném, mimochodem udělal to zrovna s Gottem je riskantní v tom smyslu, že jeho hlas zná opravdu každý, takže jste, každý může být kritikem. Takže jste velice přísně posuzováni, jestli se to technicky povedlo nebo nepovedlo. Já myslím, že povedlo teda, ale budou určitě nejrůznější názory na tohle téma. A udělali jste to dobře v tom smyslu, že jste jasně stanovili pravidla a ta pravidla dokonce podle mého soudu by se mohla stát určitým precedentem při nejmenším v českém mediálním prostoru. A kdyby se stala, kdyby se podobné věci dělaly podle těch vašich pravidel, tak si myslím, že je všechno v nejlepším pořádku a nikdo se ničeho bát nemusí. Tak to ale asi nebude. Určitě budou tací, kteří to budou používat, řekněme, bezohledněji. Paní Kolaříková, mohla by se ta pravidla, která si sám pro sebe stanovil Český rozhlas, stát precedentem? V první řadě je to pravidlo, že umělá inteligence nebude načítat nic, co by daná osoba za svého života nevytvořila, a v druhé řadě pravidlo, že se Český rozhlas dovolí pozůstalých? Tak, to jsou určitě užitečná pravidla. Nejsem si jistá úplně, si musíme vždy lpět na tom, protože si umím představit, že budou situace, kdy ten dotyčný nebude autorem toho textu nebo nebude plně autorem textu. Já spíš vítám vůbec ten krok, že si to naformulujete dopředu, a to si myslím, že by měl být ten precedent, že
každý, kdo má záměr realizovat takovýhle projekt, tak si ona ta pravidla mohou být různá pro každý konkrétní případ, ale je důležité si v jednom z těch prvních kroků říct, pojďme si udělat nějaké desatero naše, kterým se budeme řídit a přemýšlet už na tou etickou stránkou hned od počátku. To je podle mě důležité. No a co s těmi, co si, jak jste sám naznačil, pane Koupský, žádné desatero předem dělat nebudou a prostě bez nějaké větší práce s pomocí umělé inteligence v řádu let napodobí kohokoliv? Média vždycky měla a budou mít rozmanitou kvalitu a lidé vždycky měli a budou mít rozmanité morální normy. S tím se nedá nic dělat. Tam, kde to zřetelně překročí nějakou zákonnou mez, už ve smyslu dnešního stavu práva, tak tam to bude stíhatelné, žalovatelné a tam, kde ne, tak tam si prostě veřejnost bude muset udělat svůj vlastní názor. Takhle to vždycky bylo a bude. To zase na tom tahle technologie nic nemění. Hmm. Jaká pravidla, jaké případné nové regulace, paní Kolaříková, potřebujeme kvůli umělé inteligenci? Tak i na evropské úrovni se chystají nová pravidla pro umělou inteligenci. Obecně, Evropský parlament nedávno určitá pravidla schválil. Je schvalováno to nařízení, které mimochodem to je velmi složitý proces a velmi zdlouhavé a náročné diskuze, ale součástí vůbec té celé myšlenky regulace právní, tak právě jsou i nějaké, řekněme, soft law, ty etické kodexy, které si ty největší firmy, které právě umělou inteligenci úplně obecně, nejenom v takovýchhle případech třeba imitace hlasové, používají, tak si právě vytváří vlastní kodexy a vlastní zásady, kterými se hodlají řídit. Ty veřejně formulují a zavazují se, že je budou dodržovat, takže to si myslím, že je velice užitečný a jeden z mála efektivních nástrojů, jak vlastně regulovat umělou inteligenci, protože v rámci umělé inteligence to je obor, ve kterém nutně ta právní regulace vždycky je až pozadu za tím technickým vývojem, takže je potřeba se snažit to nějakým způsobem předbíhat, zároveň odhadovat, co bude za 5-10 let, protože to přijímání zákonů, ať už na národní nebo evropské úrovni, tak je dlouhotrvající proces. No a odhadla to zatím Evropská komise z vašeho pohledu dobře, když se podíváte na to, co předložila? Tak určitě to není ideální předpis, ale právě tam je vždycky vidět to, o čem si myslím já osobně, že je vlastně celé právo o nějakém hledání balancu a rovnováhy. Já bych určitě nevyzývala k tomu zastavování toho vývoje, ani si nemyslím v tomhle konkrétním případě, že by rozhlas k tomu třeba přikročil moc brzy. To já si myslím, že tu technologii nezastavíme a je potřeba s tím fungovat, jak to běží. Tak. Pane Koupský, vy vnímáte tu regulaci umělé inteligence, kterou zatím schválil Evropský parlament, jak? Já si myslím, že je to užitečná věc. Myslím si, že je postavená i rozumně, pokud jde například o ten zákaz využívání rozpoznávání obličejů v reálném čase. To by byl velký zásah do soukromí. A zároveň si myslím, že je spousta věcí v oblasti umělé inteligence, kterou to vůbec neřeší, kterou se to vůbec nezabývá. To je možná menší chyba, než kdyby to řešilo nějakým nerozumným způsobem. A můžete být konkrétní, jestli byste zmínil tu oblast nebo oblasti? Několik oblastí. Odpovědnost za škody, kterou umělá inteligence může způsobit. Otázky související s autorským zákonem, zejména trénovací data, když se jazykový model vycvičí na spoustě děl sebraných z internetu a ta díla mají nějaké autory a nějaký copyright, tak jakým způsobem mají ti autoři být odškodněni, jakým způsobem si můžou říct, aby byli z toho korpusu výjimuti a tak dále. To jsou záležitosti, které by bylo potřeba právně upravit, což se velice brzy ukáže, protože tam začnou stížnosti a spory. A bude problém, že k tomu žádná konkrétní právní úprava není, bude se to muset řešit podle těch obecných, které na to možná bude špatně napasovat. Ale abychom se vrátili k hlasové syntéze, což je tedy ta metoda nebo ta technologie, teď mě když tak opravte, pane Koupský, jestli to říkám správně, pomocí které právě byl znovu vytvořený ten hlas Karla Gotta, tak
to, co se teď vyjednává na Evropské unii, na úrovni Evropské unie, paní Kolaříková nějakým způsobem řeší právě to případné zneužití hlasové syntézy, nebo ještě ne? Takhle zneužití je určitě postihnutelné už podle současných předpisů. On hlavně ten předpis, to nařízení o umělé inteligenci, tak je postaven na posuzování rizik a je dost možné, že v tomhle konkrétním případě by to šlo úplně mimo rozsah toho a dopad toho nařízení, pokud by byla ta rizika dostatečně eliminována. Co se týče nějaké syntézy, řekněme hlasu, tak to už by rizikovější mohlo být, ale to teď nedokážu posoudit. Teď si nejsem úplně jistý, jestli vám rozumím, jak mimo rozsah toho nařízení, že by to celé šlo. Ono kvalifikuje podle úrovně rizika ty systémy využívající umělou inteligenci a soustředí se ty úplně nejnebezpečnější, které považuje za nejnebezpečnější, tak plošně zakazuje, řekněme. A soustředí což je třeba ta identifikace obličeje, kterou zmiňoval pan Koupský. Tak, přesně to jsou. Zase má to své limity. Ona identifikace obličeje možná v nějakých bezpečnostních situacích. Ano, to bychom prostě museli jít do spousty detailů. Tak, takže, ale ty úplně nejnebezpečnější systémy jsou zakázány. Soustředí se to nařízení na ty vysoce nebezpečné, řekněme. A pak jsou nějaké, které považuje za minimálně nebezpečné nebo méně nebezpečné a ty vůbec nepokrývá. Takže by záleželo, jestli by to vůbec spadlo pod tuhle právní úpravu. Na druhou stranu spoustu autorskoprávních záležitostí je pokryto buď dnešními předpisy, anebo je tam novelizace v té specifické části. To samé by se mělo týkat odpovědnosti. Já když jako laik přemýšlím nad tím, co může přinést to, že umělá inteligence dokáže napodobit hlas téměř kohokoliv, ke komu má určitá data, ke Karlu Gottovi těch dat samozřejmě pochopitelně bylo a je hodně, tak si říkám, nepřevažují spíš rizika než přínosy spojené s tím, co tady na tomto poli, pane Koupský, umělá inteligence přináší a ještě přinese. To je asi přirozená úvaha, ale ono je to vždycky tak, že když vznikne nějaká nová technologická možnost, tak lidé přemýšlejí o tom, jak špatně to všechno může dopadnout, když se začne používat. Potom obvykle vyjde najevo, že k tomu není moc velká motivace ani, aby to někdo zneužíval. Když někdo bude chtít tímhletím způsobem vám ublížit, a bude mu to opravdu stát za to, tak to udělá. A tahle technologie mu k tomu hodně pomůže, ale kolik takových lidí je, kolik je takových situací, kde to skutečně je reálně zneužitelné. Já si myslím, že to riziko v tuhle chvíli přeceňujeme kvůli té novosti. Nepřeceňujeme riziko kvůli té novosti. Nebude to, paní Kolaříková, s umělou inteligencí nakonec podobné, jako to v minulosti bylo se zaváděním jiných technologií, u kterých jsme se nejdřív taky obávali? Kéžby. Ono samozřejmě to není vždycky úplně nové. I řekněme tady ta syntéza nebo imitace hlasu, tak jenom umělá inteligence jenom akceleruje tu dokonalost, zvyšuje tu dokonalost, usnadňuje třeba to použití, ale co se týče třeba podvodů a phishingu a podobně, tak to bylo možné už s použitím, řekněme, lidského imitátora a podobných úplně jako jednoduchých technik. Takže tohle je jenom něco, co usnadňuje možná v některých ohledech těm potenciálním útočníkům. Na druhou stranu svým způsobem umělá inteligence působí i na té druhé straně pro odhalování těch podvodů. Takže to jsou vždycky takové závody ve zbrojení, kdo je prostě rychlejší. Vymyslí se technologie, tam má nějaká rizika a na to se vymýšlí systémy, které jsou schopné to identifikovat a třeba zabezpečit. Nekonečný příběh. Tak to byl překvapivě uklidňující závěr dnešního Pro a proti, o který se postarali právnička působící v Centru Karla Čapka pro studium hodnot ve vědě a technice Linda Kolaříková. Děkuji vám. Taky děkuji. A taky redaktor pro vědu a techniku z deníku N Petr Koupský. Díky i vám za účast. Díky, nashledanou. Od mikrofonu se loučí Lukáš Matoška.